Čau lidi, vítám vás u svého dalšího videa, ve kterém se znovu podíváme na BE A Pro, protože to, co tady teď v tuhle chvíli předvádíte, je něco neskutečného. Já jsem natočil první tři díly a říkal jsem si, OK, první dva díly ty by mohly mít velký úspěch, protože to tak většinou bývá. Ten třetí každopádně už tuhle chvíli překonal, jak zhlédnutím, tak také lajkama ten díl druhej a vypadá to, že se prostě nezastavíte, takže mě nic nezbývá, než prostě se snažit co nejvíc vám tady přinášet tady tuhletu sérii, abyste si ji co nejvíc se mnou mohli také užívat, takže hned následující den tady máme čtvrtý díl. Díky moc všem, co lajkujete, díky moc všem, co koukáte na tady tyhle ty videa a hlavně taky díky moc všem, kteří jste teďka navštívili nový můj Instagram, protože za včerejšek, po té, co jsem vám to tak nějak připomněl v rámci toho třetího videa, tak se docela dost lidí teďka přihlásilo k mému followování na Twitch, na Instagramu a za to jsem samozřejmě moc rád, protože i tam dávám spousta dalších zajímavostí a spousta dalších informací. A dokonce tam nejspíš bude i nějaká ta soutěž, takže pokud se tam ještě nedali follow, tak budu samozřejmě velice rád, když budete sledovat můj Instagram. Jinak takhle na úvod bych chtěl také zmínit to, že už nehraju v EA Access verzi nebo v EA Play verzi, už mám normálně koupenou nebo normálně už tu full verzi, za kterou chci poděkovat samozřejmě distributorům. No a v tuto chvíli tedy budeme pokračovat dál, protože v současné chvíli máme za sebou všech 7 přípravných utkání s tím, že jsme dopadli velice dobře, protože jsme všechny zápasy vyhráli s tím, že jeden šel do prodloužení, ale celkově tedy ze 7 zápasů máme 6 výher a 1 výhru na nájezdy. Na nájezdy jsme tady samozřejmě gol nedali, ale za 7 zápasů máme 2 góly a 7 asistencí, no a trenér už nám v tuto chvíli oznámil, že budeme hrát i první zápas NHL, což se ode mě jako od dvojky draftu samozřejmě očekávalo. Budu začínat ve druhé formaci, ale budu samozřejmě doufat, že se velice rychle dostanu dál, což znamená, že se dostanu směrem nahoru, což znamená, že se dostanu směrem do formace první, protože v přípravě jsem si i vyzkoušel první formaci, hrál jsem s Kopitarem a docela to šlo, s Kopitarem jsme si rozuměli, hodně jsem mu nahrával, dokonce jsem mu zajistil jeden hat-trick, měl jsem 3 asistence a byl z toho hat-trick, takže hele, jako za mě spokojenost, každopádně teď tady samozřejmě už nějaký poslední rozhovor možná před zápasem. Z listy, než jsi byl draftován, prošel si před sezónní přípravou a teď tě čeká debut v NHL. Co toto zápasu očekáváš, hodně se na ně těším, bude to náročný, ale zábavný zápas. Hele, chci asi teďka v tuhle chvíli stále stavit to na té týmové hře, takže se těším. Diplomaticky, nemůžu, tyjo. Nemůžu to teďka v tuhle chvíli zvládnout, to znamená, že musím dát zapadat, což jsem převážně týmovým hráčem, soustředím se na vítězství a pomoc týmu. Takže mě to trošku klesne značka, protože to je škoda, kdybych tady tohle měl odlemčený. Což bych si tedy musel nakoupit tu intuici, tak bych měl plus 25 u všeho, takhle budu mít plus 50 u spoluhráčů, ale minus 25 u značky, no nedá se nic dělat, nedá se nic dělat. Tak, tady máme teďka každopádně možnost, že je přesvědčíme, protože i když si povím, že týmu hráče myslíš, že bys dokázal vést svůj tým k vítězství, abych byl upřímný, chci se stát součástí něčeho většího, furt na tom pracuju, na to je relativní, no to je relativní, pokud se plně soustředím na svůj tým, můžu mu pomoct, aby to opravdu důležité, rozhodně to není one man show. Hele, takhle bych klidně odpověděl, jakože úspěch je pade na pade, ale klidně bych takhle odpověděl, takže do toho půjdem. A vyšlo to, OK, to dává smysl, Andrew, těšíme se, až tě uvidíme na ledě, super, mějte se, čus. Jinak lidi, v tuhle chvíli samozřejmě vidíte kameru, ale buď to tady na tom YouTube, anebo případně někde v popisku naleznete odkaz na anketu a v rámci té ankety se sami vy rozhodnete, jestli chcete, aby tady byla či nebyla kamera. Já vám v dnešním díle tak nějak předvedu, jak by si s tou kamerou hrál, protože v rámci rozhovoru a tady těchto těch věcí bude vpravo dole, ale v rámci zápasu bych ji chtěl dát potom doprava nahoru, aby tak nějak nezavazila. Ale samozřejmě, pokud by víc z vás řeklo, že nechcete kameru, což já budu naprosto respektovat, ve finále pro mě je to potom samozřejmě práce, co se týče střihu, tak to prostě takhle budu respektovat a kamera už od dalších dílů nebude. Dneska jsem se každopádně pro kameru ještě rozhodl, abych vám tak nějak ukázal, že prostě dva díly byly s kamerou, dva díly byly bez kamery a teď už potom v podstatě v tom pátém dílu to bude zase už jenom čistě na vás. Takže kromě toho, že už jste tady tuhle dobu dali like, tak se také podívejte do popisku, abyste případně mohli rozhodnout tady tuhle tu anketu, která vás nejspíš odkáže na nějaký malinký formulář, kde bude ano nebo ne a to bude celý. Původně jsem to tady chtěl zakomponovat do toho YouTube, ale nejsem si úplně jistý, že to zvládnu, protože tady tyhle ankety jsem zatím nedělal, ale uvidíme, jak to celý bude.
Každopádně teď už se teda budeme soustředit na náš první zápas, protože v rámci tohoto prvního zápasu tak se nám samozřejmě vynulovaly všechny statistiky a já se chci snažit zapsat co možná nejlíp, což znamená, budu se snažit zapsat nějakou tu asistencí, nějakým tím gólem a pokud nám to vyjde, tak budu samozřejmě jedině, ale jedině rád. Jinak z největší pravděpodobností, tak zítra bude stream, ještě si nejsem jistý v kolik hodin, ale měl by být někdy odpoledne třeba okolo 3 na 2 na 3 hoďky, možná se poprvé podíváme na Haki Ultimate Team, takže pokud budete mít zítra v úterý odpoledne čas, tak budu velice rád, pokud dorazíte na můj Twitch kanál, protože právě tam se bude tenhle ten Haki Ultimate Team hrát. S tím, že nejspíš se také pokusím teďka v tuhle chvíli víc rozšířit i ty streamy na YouTube, protože, sorry, ale když vás 400, téměř 400 lidí sleduje premiéry mých YouTubeových videí, tak nemůžu si toho nepovšimnout. Nemůžu si toho nepovšimnout a tím pádem prostě to tady v tuhle chvíli k tomu směřuje, abych i tady ty streamy trošičku třeba pozvedl a i tady, aby jsme se založili nějaký ty členy a všechny tady věci okolo. Každopádně teď se pojďme soustředit na první zápas. Stáli jsme tam, rozehřívali jsme, psychicky jsme se připravovali, no a teď už tady proti San Jose Sharks, kteří sezonu již začali, vyhráli svůj první zápas. Co se týče přípravy, tak tam jsme proti San Jose taktéž hráli. S tím, že právě proti San Jose jsme vyhráli až na ty samostatné nájezdy. Bylo to 2-2, v prodloužení jsme nedali gól a poté tedy rozhodl náš kapitán Evgeny Kopitar, který rozhodl tím důležitým zásahem pomocí backendu a vyhrál pro nás tedy to utkání. Každopádně, jak už jsem zmínil, my jsme ve druhé formaci, což znamená na led se cca první 2 minutky nedostaneme. Přesto všechno, zatím to vypadá, že to bylo bez střel na jedné či druhé straně, přišly tam nějaké osobní souboje, no ale teď už tady my společně s Carterem na centru, tak se pokusíme nějakým způsobem to tady teďka v tuhle chvíli zvládnout, každopádně moje první nahrávka úplně nevyšla. Budeme doufat, že ty další už případně vyjdou. Jinak co doufám, že trošičku opraví, tak to je tohleto, protože já jsem se to teďka víc všímal v těch zápasech za kamerou a ta hra je rozbitá, bohužel. Ta hra je teďka v tuhle chvíli zatím hodně rozbitá, co se týče tady tohohle vyvážení kotoučů z obranného pásma. Ono to fakt jako nefunguje. To, co říkali EA, že opravili a bude fungovat, tak nefunguje vůbec. A soupeř vyjíždí takhle krásně. On se najde a hnedka začne rozehrávat. Naši hráči, to si povšimněte, tak vždycky se ještě jednou otočí a v ten moment už prostě ztrácí rychlost a je z toho problém. Prostě ve většině případů, tak prostě oni nedokážou rozehrát tak, jak by bylo potřeba a samozřejmě to je potom samozřejmě ten obrovský problém. Jinak první střídání za nás asi spíš mehe, jakožto nic moc, než nějaký pozitivum, protože jsme se dostali párkrát ke kotouči, ale nic moc jsme nevymysleli. No a vypadá to, že i na střeli je teďka v tuhle chvíli o něco málo víc aktivnější, spíše tedy ten hostující tým San Jose. My se teďka nacházíme na domácím ledě, tak doufejme, že ten domácí zápas nějakým způsobem zvládneme. Zase se mu to házel na nohy. Každopádně tohle byl offside. Trošku mě mrzí, že nemůžu hrát toho centra, protože já jsem samozřejmě ty křídla už hrál několikrát. Centra jsem hrál méněkrát a doufal jsem, že právě v této sezóně budu spíše centr, ale neříkám, že se tam nevypracuju. Spíš budu prostě muset teďka v tuhle chvíli počkat, hrát týmově a trenér nás potom třeba k tomu centru v dalších sezónách pustí. Takže já to beru tak, že přestože to teďka třeba nevyjde v této sezóně a budu se muset přizpůsobit na křídlo, tak se v rámci situace 3-3, možná v rámci nějakého oslabení a takhle k tomu puku na tom buli stejně dostanu a případně to třeba potom začne fungovat v těch nadcházejících sezónách, až tam třeba někdo z centru odejde. Já samozřejmě budu doufat, že to třeba Kopitar nebude. Dobře, nechali jsme puk na místě, což mě trošku překvapuje, ale dejme tomu. Kopitánem bych si samozřejmě velice rád zahrál a tam ten moment samozřejmě předpokládám, že on bude mít vždycky tu výhodu toho buly, což ale samozřejmě respektuju a vůbec mi nevadí. Takže páně, co mi vadí, tak to je to, že je náš center Carter, tak tuhle chvíli fauluje, dostává 2 minutky, no a my si zahráme oslabení. Předpokládám, že i my sami na to oslabení půjdeme, my jsme v té druhé obrané dvojici, takže se na ten led určitě ještě na nějaký moment dostaneme. No a trenér, neměli jsme žádný trvalý tlak, potřeboval bych to zmínil. Ale dali jsme 2 góly za 7 zápasů, já se bojím, že jako říkat tady, že jsme hvězdy a dávat góly, by nás teďka v tuhle chvíli spíše poslalo do minusových čísel, takže zkusíme přitlačit trenére, taková ta klasická diplomatická odpověď, ve které prostě zkusíme jenom prostě zatlačit na soupeře a když někdo dá gól, tak za to budeme samozřejmě rádi. Je trošku škoda, že nám to trenér tady říká za stavu, ve kterém jsme na ledě pouze ve 4, protože prostě soupeř má teď v tuhle chvíli přesilovku, každopádně, jestli jste si v rychlosti všimli, tak San Jose má teď v tuto chvíli již 10. střelu a my jsme ani nevystřelili na branku.
Takže to, že nám tady trenér říká, že nemáme žádný tlak, tak jop, je to pravda. Je to pravda a zatím se nám teda v tomhletom zápase vůbec asi nepodařilo nastartovat své motory, protože to, že nám to teďka tady tímhle tím způsobem nefunguje, tak samozřejmě teďka naopak funguje skvěle San Jose, protože ti díky tomu můžou bez problémů útočit. A to, že máme ještě samozřejmě oslabení, tak to jim teďka v tuhle chvíli pouze dopomohlo k tomu, že měli těch střel předpokládám ještě o něco málo více, takže není to úplně fajn zatím, není to úplně fajn. Naštěstí máme brance Quicka, který to teďka zvládá na výbornou. A přestože Kane tady dobře prošel, tak nedokázal zakončit. No ale ani to bully. Ani to bully nám nejde. Ještě tam nepřišla ta dorážka. Tak a teď jdem, Carter. Dobrý, první střela. Carter se teďka zkouší napravit tu reputaci, vzhledem k tomu, že on byl právě na tom... na té trestné lavici, tak v tuhle chvíli také poprvé vystřelil, každopádně po 10 minutách první střela LA. Kucí, kucí, to je málo, to je sakra málo, tohle se musí zlepšit. Tak jdeme. A zás prostě on se zastaví a už nic neudělá. Prostě mně přijde, že ty mantinely tak strašně nějakým způsobem teďka v tuhle chvíli přepracovali a hráči se tam prostě zastaví a už potom vůbec nic nevymyslí, což je samozřejmě špatně, jako to takhle fungovat nemá. Jsem chtěl teda původně střílat, ale tak když už mi nahráli, že jo, tak to zkusím. Dobrý, v pohodě. Zkoušel jsem to na beton, zkoušel jsem to tak, aby se to ještě odrazilo a ten druhý hráč tam dorazil. Nevyšlo to, každopádně střela z toho byla docela fajn. Trošku jsme se natáhli to střídání, ale myslím, že v tomto případě by nám to trenér vyčítat snad ani nemusel. No a dostáváme se do posledních 3 minut. Té úvodní 20 minutovky, ve které si myslím, že San Jose prostě hraje zatím daleko lépe než my. Tady bohužel zase jeden z našich spoluhráčů si udělal jednu rychlou kličku, ale poté ztratil kotouč, takže ani to teď v tuhle chvíli nevychází, jak bychom potřebovali. Tohle nám teďka taky nevyšlo, každopádně ke kotouči se přece jenom ještě dostáváme, což je dobře. Já jen čas střídat, tak to jsem samozřejmě neviděl. Jsem to posílal zpátky na modrou, což teď v tuhle chvíli nebylo úplně správně. Vůbec se nedokážeme dostat do útoku, kurník. Co se to děje? Hezky, hezky, hezky. A zás on prostě stojí na místě. On to aspoň mohl vyvést do toho středního pásma, tak aby nemohli jít hnedka zpátky, ale on tam prostě stál. Jajajajajaj. Kucí, kucí, takhle to nejde. A jdu střídat. Tam teďka v tuhle chvíli už do té poslední minutky nechci zbytečně zasahovat. Každopádně, hele, doufám, že vyjde brzo nějaký patch, protože tohle mě trošičku mrzí. Tohle mě mrzí, protože, OK, dobře, Pearson ve 42. sekundě, nebo 42 sekund do konce té první třetiny, tak dal góla. Ale to, co teďka v tuhle chvíli ta umělá inteligence předvádí, tak je špatně. To je prostě něco, co se nedělo ani ve 20. Tady to, jak prostě v tom středním, nebo ne ani ve středním pásmu, to je na tom to nejhorší, v tom obraném pásmu. Čekají, ztrácejí kotouče, jsou nedůslední, tak to je prostě něco, co může ve finále rozhodnout strašně, ale strašně moc zápasů, takže doufejme, že se nic takového nestane. Teďka musíme teda přiznat, že máme velké štěstí, protože ze 3 střel, které jsme poslali na soupeřovu branku, tak jedna z nich se ujala, vedeme tedy tím pádem 1-0. Každopádně v téměř všech statistikách, až 4 na přihrávky a teda bully jsou nerozhodně, tak vedou soupeři. Vedou soupeři a to je samozřejmě špatně, to je něco, co se občas samozřejmě stane, ale... jako San Jose musí být teďka v tuhle chvíli trošku frustrované, protože oni byli jednoznačně lepším hráčem, lepším týmem v rámci těch úvodních 20 minut a přesto prohrávají, takže OK, to je škoda, že mi to prošlo na hertníka, ale tohle už bylo offside, Burns tam přejel až příliš rychle. Pán vidět Hertla samozřejmě naladit, tak to jsme samozřejmě rádi, doufujeme, že ho nebude provázet žádné zranění ani tady v virtuální podobě, ani v tom reálném prostředí. Je to sympaťák. Potkali jsme se na jedné z akcí, ve které se vybírali na charitu peníze. Vlastně v rámci virtuálního turnaje v NHL. On tam hrál společně taky s dalšíma hráči, jako byl Martinečka, Scout a Chlapík, takže... Byla to zajímavá akce, já jsem ji komentoval, myslím si, že možná většina z vás ji třeba sledovala. To je jen taková vsuvka, když jsme měli teďka prostor, tak si myslím, že proč to tady teďka v tuhle chvíli
neříct. Protože aspoň můžete říct, až, já aspoň můžu říct, že opravdu Hertl a tady tihleti hráči na to, že jsou prostě světovými hvězdy, tak jsou strašně v pohodě. A já jsem za to možná strašně rád, že takový hráči jsou, že prostě to nejsou žádný hvězdičky. Pane Quick si připisuje další zákrok, my jsme tam měli relativně hezkou střelu, bylo to hodně na to, aby jsme natáhli brankaře, samozřejmě mohlo to být těsně vedle, ale naštěstí brankař tady zasáhl pro nás tady tím pádem dobrý střelecký pokus. Mně strašně nesedí to levý křídlo, mně by sedělo spíš to pravý, já se hodně pohybuju spíš na té pravé straně, teď jsem teda přijel už právně a možná zase najíždím až moc do toho ubraného pásma, možná bych měl být ještě víc na té modré. Takže pane Vlasič teďka v tuhle chvíli vyrovnává. My jsme byli bohužel na ledě, takže máme minus jeden bodík v plus minus statistice. A zcela upřímně si myslím, že plus minus statistika pro mě nebude letos úplně fajn. Protože i v té příprave jsem měl situace, ve které jsem měl za zápas před třeba například minus dva body a to je samozřejmě špatně. Jinak bohužel jsme tam viděli také teďka v tuhle chvíli, myslím, že možná i faul na Hertla. Kulikov se teda musí sednout na dvě minuty za podražení, no a Kane toho využívá. Kane toho využívá, tím pádem San Jose jdou do vedení. A jako, hele, zcela upřímně, musím říct zaslouženě, protože prostě oni hrajou zatím daleko, daleko lepší zápas než my sami. Možná jsem to teďka v tuhle chvíli měl spíše nahodit, protože jsme zase neměli vůbec žádný prostor. San Jose prostě hraje výborně zatím. Jste tam dva, kam? Jste tam dva, to musíte zvládnout. Hertl byl můj a Hertl vystřelil. Chyba. Tohle je chyba z mé strany. To rozhodně chyba byla, protože tohle nesmím nechat dovolit. Ani Hertlovi, ani žádnému jinému hráči. To je samozřejmě něco, co teď v tenhle moment může negativně ovlivnit ten zápas. My se to nahráváme prostě na metrech, ale prostě protože my nemáme jak jinak to zahrát, celá upřímně. Jako... Je to takový složitý docela. Tak. Teď jsem to chtěl poslat na branku, věděl jsem, že to z největší pravděpodobností nevyjde, ale potřeboval jsem, aby se i tam zastavila ta hra, aby Kopitar jakožto první formace se vrátili na let a zkusili nějakým způsobem vyhrát bully a poté jít směrem do tlaku na branku. Bohužel se to ale neujalo, každopádně teď se dokonce v tom útočném pásmu snad i usadíme my sami. Vyhrané vazování mají o jednu lepší San Jose, doufejme, že teď se to srovná, což se teďka v tuhle chvíli také stalo. Yes! První NHL gól! Máme za to dokonce i trofej! Yes! Já mám strašně rád tady tyhle těžký zápasy, protože v ten moment si o to víc ceníte tady těch gólů. Ujalo se to. Carter tam na malou chvilku ztratil kotouč, ale naštěstí to teda vyšlo. A dáváme první gól v prvním zápase. Carter hezky jakožto můj tady center vzal kotouč. Hodil ho našemu Kustodovi, protože ten mě ho samozřejmě po zápasu předá, protože tohle je puk, který si necháme. Tohle je puk, který se nám samozřejmě líbí, protože je to puk, díky kterému jsme střelili první gól v NHL. Jaký to asi musí být pocit? Většina z nás ho nikdy nezažije. Možná se na mě koukají mladí nadějní hráči, protože spousta z nich mě to třeba napíše i na Instagram a podobně, že prostě se na mě koukali, když byli mladší nebo podobně, například Martin Nečas a Ikaut a tady tihleti hráči, kteří hráli v NHL a už tam dali nějaký ty góly, tak mě právě i třeba tam ten moment říkali, že mě prostě znají Martin Kaut, s tím jsme se bavili daleko víc a podobně, s Dostálem se tak též bavím a takhle, a je to hustý samozřejmě. A přesně tady tihleti hráči by nám potom mohli dát vědět, jaký to je dát prvního góla v NHL. U Dostále těžko říct, jakož to brankář to bude mít trošku těžší na ten první gól. Každopádně i to se může stát samozřejmě, když bude mít štěstí. Obešli jsme si Carlsona a nazdar! Erik Karlsson, můj oblíbený obránce, tak tentokrát zaváhal a my toho využíváme. Yes! Yes. Tak jo, no, rychlá otočka, Karlsson byl za náma a tohle budu chtít trefovat. Já jsem si nějaký ty první úvodní body dal do střely zápěstím, protože já mám prostě rád tady tohleto, když to prostě se rozzvoní a tím zápěstím trefujte přesně ten růžek, který prostě chcete trefit. No a to vyšlo a jsme za to samozřejmě rádi, trenér
nás asi chce pochválit. Nesmíme polevit. Že bych si zkusil dát hat-trick v prvním zápase, lidi, co myslíte? Hele, zkusme to. Zkusme to dát ten hat-trick. Mně se líbí, jak jsem říkal, že asi to tady budu teďka moc dávat. Mně se líbí, jak vy to vždycky píšete v těch komentářích. Jako, Lelek řekne, nebudu hrát jako hvězda, 5 sekund na to, jdeme dát góla. Jo, to jsem celý já. Mně stačí se trošičku namlsat a už potom jedu. A doufám, že to prostě všechno zvládnu. Každopádně to je i o tom. Prostě když si potom ten soupeř, když si v ten moment potom věříte, tak se vám hraje daleko lépe, takže doufejme, že se to teďka v tuhle chvíli přesně stane a že i týmu to teďka v tuhle chvíli prospěje, protože tohle byly dva rychlé góly, dva rychlé odpovědi. A pokud to takhle půjde dál, tak samozřejmě budeme jedině rádi, protože z 9 střel máme 3 góly. Naopak San Jose má 25 pokusů a pouze 2 góly, takže to, že jsme to teďka takhle dobře zvládli, tak to je samozřejmě jedině dobře. Jak já budu teda hnedka střídat. Spousta z vás jsem se mě ptala, jak dokážu střídat mimo to červený kluziště, musíte mít nastavený skill stick a v ten moment smáčknout kolečko. To je jediné, co musíte udělat, potom už tam ten hráč dojede sám, takže nemusíte mačkat nic jiného. To měla být žabka. Kdyby to byla žabka, tak by to tam třeba prošlo, on by do toho nějak klepl. You know what, James, the rookie is buzzing tonight, scoring his first career goal in his first NHL game, and the fans are loving it. Tady rozhodila, už jsem byl v útočném pásmu. Škoda. Jinak vždycky se tady píšou nějaký ty tweety, nebo co to tam je, a do toho ještě tam ta slečna mluví. Nemám vůbec šanci, já vůbec nemám šanci to teďka chytit vždycky, protože prostě to je v takové... Ty vole, to je škoda. V takové rychlosti, že prostě já vůbec nevím, co říká, co se tam píše, to nestínu přečíst nic. Takže je dost možný, že některé tady tyhle ty aspekty té hry, tak se ještě víc užijete vy, jakož to tady samozřejmě diváci, protože já se musím samozřejmě trošičku více soustředit, tak aby to dopadlo. Tohle bylo hodně mimo. Jsem to chtěl z toho nejrychleji, protože mi přišlo, že tam ještě nebyl úplně natlačený na tu tyčku. No ale hrajeme líp, musím znamenat, že teďka v tuhle chvíli i naši hráči prostě začali hrát daleko lépe. A to je samozřejmě dobře, co Carter projde. No, na chvilku, ale to je málo. Už se možná mohl jít střídat, Carter dokonce se takhle jakoby vzdálil a šel střídat. Super, takže on se vrátil na led. A já jdu střídat. Ale i to mělo pod kontrolou, takže v tomto případě jsem šel střídat ten správný moment. Dokonce z toho může být tam, nechci říct přečíslení, ale souboj 2 na 2. No a po druhé třetině už je výsledek takhle, vlastně stejný jako po první třetině, protože po první třetině to bylo 1-0, teďka je to po druhé třetině 3-2. Každopádně, no, San Jose nemůže být spokojené, má prostě větší dobu v útoku, víc střel, víc osobních soubojů, hrají prostě o něco málo líp, ale hraje se na góly. A to je pro nás teďka v tuhle chvíli důležité, protože díky tomu, že se hraje na góly, tak jsme v situaci, ve které vedeme. A za to jsme samozřejmě moc rádi, že jo. Takže i díky tomu, tak jsme teďka v situaci, ve které vedeme, my jsme dokonce dali ty dva góly. Super, to je důležitý dauty. Hezky prošel. Je tam. Krásná nahrávka, díky kámo, díky moc. Tak kdo mi to nahrál, každopádně je to i jeho gól. Já už jsem potom jenom vymetl zase další část branky. Frk byl dokonce taktéž na ledě. A je to hat-trick. Je to hat-trick, budu mít 3 puky. 3 puky z dnešního zápasu. Ty vole, to je aspoň debut. To je debut prostě tady na domácím ledě. Jo, to chceš prostě. Působila střela švihem, kterou si napálil puk do sítě. Ta moje střela byla nechytatelná. No, jako to bych nemusel říkat, ale dobře. To je taková hodně kokina, jako koky věc, ale dejme tomu. Každopádně 3 góly v prvním zápase, OK? Hele, takhle, za mě je to furt těžké utkání, jako neříkám, že ne, ale prostě mi přijde, že prostě je to tak opravdu jako v reálu v tomhle případě, že prostě vám to dá potom nějaký ty procenta navíc, co se týče toho, jak se vám daří na tom ledě, protože prostě od toho prvního gólu tak se mi daří daleko víc a lítá to tam prostě najednou. Do toho prvního gólu to úplně nelítalo, ale teď se to všechno zlomilo.
A najednou to funguje daleko líp samozřejmě, ale nebudeme ještě úplně říkat hop, protože jsme rozhodně ještě nepředskočili. Naopak, teď budeme muset ještě v tuhle chvíli bránit. Já se teďka každopádně půjdu hezké rychlosti vystřídat, protože na ledě už jsme teďka strávili nějakou relativně dlouhou dobu. Obranu máme stále ještě v žlutém čísilku, nebo spíše v žlutém písmenku C, což není fajn, protože to znamená samozřejmě, že ještě to v té obraně bychom měli trošičku přidat. No a budeme muset, protože San Jose dalo třetí gol. No a tím pádem tady ještě budeme muset nějakým způsobem předvést nějakou tu hru, aby jsme ještě o ten zápas nepřišli, protože to by byla škoda. Protože mít sice hat-trick je fajn, ale pokud prohrajete, tak je ten hat-trick zbytečný. Ten moment prostě ten hat-trick nepovažuji za to důležitý. Když hat-trickem pomůžu k vítězství, tak je to správně. Když hat-trickem si připíšu tři góly, ale nic z toho, tak je to samozřejmě špatně. Možná mal zkusit nahrát teda upřímně. Dobře to tam ještě Carter zkoušel prosadit na podruhé. Že se nedostal k kotouči, ale zkoušel to tam hezky. Ten to měl zase aspoň zkusit nahodit. Já tam zkusit nahodit, protože ten moment by to bylo asi i lepší. Každopádně hráme přesilovku. Hráme přesilovku, uvidíme, na jak dlouho my se teďka na ten led dostaneme. Dostaneme se tam na půl minutky, taková ta klasika. OK, tohle bylo hodně vedle. First pass is key. You can play with pace if you have that. And now he angles it across to Firth. To nahrával to brankaře. Jsem měl možná zase zkusit vzduchem. Já upřímně řečeno, já tím vzduchem moc nenahrávám. A to je samozřejmě problém, protože kdybych nahrával tím vzduchem, tak je to daleko lepší. V ten moment mám pro mě daleko víc prostoru. Ale na to si nějak nemůžu zvyknout. Mě ty žabky prostě úplně nefungujou. A už jsem se na ně docela odvykl potom zkoušet. Dobrá otočka. No. Jsme hráli dokonce v pěti proti čtyřem, ale přesto se tam tak dobře usadili. Škoda, že tady tenhle hrávka neprošla. Každopádně Karlsson si musí dát pozor. On podle mě je trošku naštvaný, že jsme mu tam tak jako prošli, protože to byl samozřejmě ten moment jeho gol. On si nás nepohlídal. Důležitá blokace. No a 5 minut do konce. Uvidíme, jestli se teďka v tuhle chvíli ještě dostaneme na led či nikoli. Ještě OK, ještě se tam dostaneme. No a San Jose ještě má stále šanci, protože jak říkám, v tom prvním přípravném, nebo v tom přípravném zápase, ve kterém jsme hráli proti San Jose, myslím, že to byl čtvrtý zápas nebo pátý, tak to šlo do prodloužení a vyhráli jsme až na nájezdy, což by nám v tuhle chvíli samozřejmě taky jakoby případně dalo ty důležitý dva body, ale budeme samozřejmě doufat, že už nepřijdeme o to vedení, protože to by byla samozřejmě velká škoda. To bylo super, tady tohle jak mě nahrál zpětně, aby se nedostal pod tlak, tak to bylo super, to zvládl hezky ten hráč. Musím se jakoby samozřejmě pochválit svůj tým. Oni mě sice neslyší, ale i tak je to fajn. No a že tady prošla tady ta nahrávka skrze mě. Takhle, já furt nevím, jestli nestojím, jako takhle, určitě stojím blbě, já v té obraně prostě jsem jantárek. Mně to tam prostě nejde. Ale na to si musím dát pozor. Každopádně super. Yes. Myslím si, že jsem asi první hvězda utkání, lidi. První zápas, první gol, první hat-trick, první hvězda utkání. První bod v NHL. Takže pět jedniček, možná by se ještě nějaká další jednička našla. Je to páně, jak jsem říkal, že to tady bude mít těžký, co se týče těch gólů, tak minimálně v tom první zápase to nakonec dopadlo velice dobře. Tohle byl ten úvodní gól, který byl ze štěstím, to rozhodně. Carter tam bojoval a já už jsem to pouze tak nějak klepl tím správným způsobem. Tenhle byl dobrý, tenhle si myslím, že byl zasloužený. Tam jsem vymetl ty pavoučinky v té pravé části branky. No a potom jsem samozřejmě musel vymést také v té další části, kde jsme se to tady nahráli na hodně krátkou zánost, ale i díky tomu, že tam zase Carter jel před brankařem a ten toho moc neviděl, tak jsme vymetli ještě druhý růžek a je z toho tady celkové skóre 4-3, vyhraný zápas, první hvězda utkání, 3 góly, jeden osobní souboj. Jo, hele, takhle by to šlo, lidi. Takhle by to šlo. Takhle by, kdyby byla celá sezóna, tak si myslím, že máme šanci jak získat nějakou individuální trofej, tak případně samozřejmě také hlavně
postoupit do playoff a zahrát si o Stanley Cup. Jestli to tak bude nebo ne, tak to samozřejmě teprve uvidíme, každopádně po prvním zápase můžeme být spokojení. I Doughty, i Kopitar tam spokojení byli, máme B+, což je super, máme díky tomu samozřejmě v tuhle chvíli v relativně fajn situaci. Co se týče tady samozřejmě nějakých minusových bodů, tak to máme do oslabení, tam se možná dostaneme mimo oslabení, což ale na druhou stranu by mi zase tak moc asi nevadilo. Jinak moje statistiky, 3 góly, 3 body, plus minus 2, 8 střel z toho 3 góly, to je super. S tím souboj mám 1 a čas na ledě 20 minut a 2 sekundy, což je fajn, to je fajn a to je super, že nám takhle vyšlo. Máme nový fanoušky, máme plusový body k značce, máme plusový body k vedení a také plusové body k spoluhráčům. Super, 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 super. Máme tady dokonce nějaký, samozřejmě už i nějaký ty první body do toho, jestli budeme případně legenda tady tohohle týmu. Dostali jsme tam za nějaké ty, za ten hat-trick a za první gól a tady tyhle ty věci nějaké teda tady teďka v tuhle chvíli ty důležité body. No a po zápase samozřejmě nás čeká rozhovor. To je myslím, že v tuhle chvíli pochopitelné, protože v tuhle chvíli samozřejmě jsme předvedli dobrý zápas a oni o tom chtějí slyšet. Tohle byl tvůj první oficiální zápas v rámci NHL, když jsi dneska střelil svůj první gól kariéry, jako by asi nešlo o tvůj premiérový zásah, počínal si smazánsky, co bys k tomu řekl. Bylo to neuvěřitelné, vím, že za svůj první gól v debutovém zápase vděčím svému týmu, který mi to umožnil. Díky. No jako asi jo, jako sorry, ale jako ten první gól, tak tam to bylo, Carter. Měli bychom od tebe očekávat tyhle sezóny další góly? Určitě, tak určitě. Jsem připravený na cokoliv, co tenhle tým potřebuje, jestli to jsou góly, budou to góly, jestli to jsou to asistence, budou to asistence, možná bychom vám příštím zápasem mohli ukázat ještě lepší týmovou práci. To je, já moc nerozumím tady tomu, já když tohle dám zapadat, tak nic neslibuju. A zároveň dostanu 100 bodů u spoluhráčů a 25 bodů u vedení, plus. A nebo tady dostanu, tady musím dodržet slib a teprve potom dostanu těch 100 bodů. To je za mě jako určitě lepší tohle, jakože logicky. Takhle dostanu ty body už teďka rovnou a není to pod slibem, není to pod tlakem. Nevím, jestli by to bylo teďka 100 a potom ještě další body, těžko říct, každopádně. OK, za tohle jsme dostali body především ke spoluhráčům, za co jsme rádi. Já se chci za těma spoluhráčima co možná nejvíce rozumět. No a tím pádem máme za sebou samozřejmě první zápas. Další zápas bude proti Detroitu, který taktéž naskočil do téhleté sezony velice dobře. Já tady ještě odsimuluji k tomuhle zápasu, aby případně, kdyby tam byl nějaký rozhovor, ale není. Takže bychom se na to podívali, ale vypadá to, že v tomto případě žádný rozhovor teďka nás nečeká, takže pro tuto chvíli je to všechno, lidi. Díky moc. Hele, je konec videa, zase se budu opakovat, ale. Mě to nedá, než vám poděkovat. Znovu stejně jako na začátku tohle videa, protože mě podporujete neuvěřitelným způsobem u NHL 21. Opravdu můžu zcela upřímně říct, že mě podporujete víc, než jsem očekával. A jsem za to samozřejmě moc rád a moc vám za to děkuju. A i právě proto se samozřejmě snažím o to víc teďka v tuhle chvíli natáčet, aby jsem vám to aspoň tímhle způsobem vrátil. Takže díky moc za každý nový odběr, díky moc za každý like pod první 4 videa v NHL sérii. No a díky také moc všem, co jste mě třeba začali sledovat na tom Instagramu, protože jak říkám, tam se většinou dozvíte nějaké ty informace navíc, ty, které se tady na YouTube nedozvíte, plus tam také v největší pravděpodobnosti budou brzo nějaké ty soutěže, takže třeba nějaké NHL-ko, třeba nějaký hardware, sluchátka, myši, klávesnice, no uvidíme. Hele, nebudu vám nic prozrazovat, ale třeba něco z toho se tam urodí, takže díky moc, že sledujete tady tuhletu sérii, no a uvidíme se příště. Uvidíme se příště, nezapomeňte na anketu pod tady tímhletím videem, abyste rozhodli, jestli tady chcete nebo nechcete kameru. A uvidíme se u pátého dílu. Uvidíme se u pátého dílu, ve kterém nenastoupíme k Detroitu, nastoupíme nejspíš třeba ke pátému zápasu, aby jsme se zase trošičku posunuli, ale ne o moc, abyste toho samozřejmě viděli co nejvíc. No a je jenom na vás, kdy tady tohleto video vyjde. To další samozřejmě, protože to další vyjde zase v ten správný moment. Buď to zítra, anebo pozítří. To je taková ta klasika. Prostě obden, anebo hnedka ten další den. To už je samozřejmě také tak nějak čistě na vás. Díky moc, že sledujete tady tuhle tu sérii. No a nezapomeňte zítra na případný stream na mém Twitch kanálu. Teď už je to tady úplně všechno, nebudu dále zdržovat. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Čau.